občanům, představitelům, spolkům, podnikatelům i ostatním institucím v Úvalně se vyplatilo táhnout za jeden provaz. Toto společné snažení přivedlo všechny k získání záviděníhodného ocenění Vesnice roku 2018 Moravskoslezského kraje. A tak právě 24. ročník slavnostního předávání cen proběhl 3. srpna kde jinde než v Úvalně. Zasloužené slavnosti bohaté na dobré jídlo, pití, hudbu a zpěv však předcházela dlouhá a zajisté ne vždy jednoduchá cesta. V jejím cíli však Úvalenští ukázali, co vše se dá dokázat, když jim není společný život v obci lhostejný. Velkou zásluhu na semknutí místních občanů měl a má starosta obce pan Radek Šimek. Jelikož jsme tedy vítězové krajského kola soutěže Vesnice roku, tak máme milou povinnost uspořádat slavnostní předání cen a k tomu tedy zábavu pro občany, pro Úvalňáky. Takže to se děje dnes, takže budou se předávat jednotlivé ceny, diplomy, stuhy jednotlivým výhercům, kterých my jsme teda ti první. No a samozřejmě bude to spoustu dobré zábavy, spoustu dobrého jídla a pití a hudby. Tak třeba v galerii na Richtě bylo co obdivovat, ztratit se v zrcadlovém bludišti a tentokrát i posedět u dobrého jídla a zaposlouchat se do tónu klavíru. Rozhledna na strážišti se pyšnila klidnou atmosférou a svou vyhlídkou do širého okolí. Naopak tomu bylo na místním koupališti, které je obzvláště v horkých letních dnech velkou výhrou zejména pro děti. Soutěž Vesnice roku je v programu obnovy venkova každoročně vyhlašována od roku 1995. Letos se do této soutěže přihlásilo 228 obcí ze všech 13 krajů České republiky. V Moravskoslezském kraji podalo přihlášku a bylo vyhodnoceno celkem 17 obcí. Soutěž Vesnice roku je příležitostí pro to, aby se obce představili a samozřejmě ukázali, co v které obci dělají. Já jsem moc rád, že jsme se letos taky přihlásili po 10 letech a samozřejmě jsme si dělali zálucky na první místo. Ale myslím si, že to vítězství je v dobrých rukou tady obce Úvalno a moc jim gratuluji k tomu a věřím, že jim to pomůže ještě nastartovat ještě více rozvoj celé vesnice. Ale chtěl bych se vrátit ještě k tomu, že bych rád poděkoval i Spolku pro obnovu venkova, který před více jak 25 lety vlastně založil tuto soutěž a jsem moc rád, že dneska se ještě stále hlásí obce do této soutěže a mají zájem se ucházet o to, aby se představili celé republice a věřím, že i místní lidé oceňují to, že ta obec se hlásí do té soutěže Vesnice roku, protože opravdu je to něco hezkého ukázat, co v té obci se podařilo a co třeba by se mohlo podařit i v jiné obci. Takže se učíme jeden od druhého. Kdo je vyhlašovatelem soutěže? Vážení hosté, vážení a milí Úvalňané, já se jmenuji Alfons Pospěch, mám tu čest, nebo měl jsem tu čest být předsedou tady této hodnotící komise. Jedním z cílů soutěže Vesnice roku je povzbudit obyvatele venkova k aktivní účasti na rozvoji svého domova, zveřejnit rozmanitost a pestrost programů obnovy jednotlivých vesnic a upozornit širokou veřejnost na význam venkova. Přihlášené obce jsou hodnoceny v oblastech společenského života, aktivit občanů, podnikání, péče o stavební fond a obraz vesnice, občanské vybavenosti, v oblasti inženýrských sítí a úspory energií, péči o veřejná prostranství, přírodních prvků a zeleně v obci, péči o krajinu, připravované záměry, v neposlední řadě v oblasti informační technologie obce a koncepčních dokumentů. Nezávaznou část pátečního odpoledne přerušila česká státní hymna, která zahájila oficiální část slavnostního předávání cen. Budeme předávat diplom za moderní knihovnické a informační služby a zároveň také diplom za příkladnou péči o historickou zástavbu a já poprosím, aby za námi na pódium přišli zástupci obce Holasovice. A já poprosím, ať si přichystáme diplom za vzorné vedení obecní kroniky. Tento diplom získávají zástupci obce Petrovice u Karviné. Obec získala jak diplom za podporu sportovních a volnočasových aktivit, tak také získala diplom za aktivní přístup mládeže k obci jako k místu pro život.
A tato dvě ocenění patří obci Bystřice. My si nachystáme diplom za rozvíjení lidových tradic venkova, který v letošním roce putuje do obce Štítina. Další diplom je za občanskou pospolitost. V letošním roce ho v krajském kole získává obec Heřmanice u Oder, diplom za kvalitní květinovou výzdobu v obci. Tuto cenu získává obec Bolatice. Další cena je diplom za vedení dětí ke sportu a fair play hře a tu v letošním roce získává obec Tichá, okres Nový Jičín. Přejdeme k ceně za citlivé vnímání historické a genetické paměti krajiny. Tuto cenu, tento diplom získává obec Šilheřovice, okres Opava. Další z ocenění je diplom za stálou snahu o rozkvět obce a v letošním roce toto ocenění putuje do obce Rýžoviště. No a zůstává nám tu cena za nejpůsobivější taneční vystoupení žen. A tento diplom, toto ocenění putuje do obce Žabeň, okres Frýdek-Místek. A my budeme předávat cenu naděje pro živý venkov. Tuto cenu získává obec Dívčí hrad. Každopádně zlatá cihla v programu obnovy venkova. V kategorii obnova či rekonstrukce památkově chráněných objektů získává toto ocenění právě obec Úvalno, a to za rekonstrukci úvalenské rychty. Další cihla, tentokrát v kategorii obnova či rekonstrukce staveb venkovské zástavby, putuje do obce Melč, okres Opava, a to za rekonstrukci tamnější hasičské zbrojnice. Do kategorie nové venkovské stavby a zde získává zlatou cihlu obec Hrádek za vybudování zvoničky. Tak je to krásné páteční odpoledne, počasí nám přeje a na vyhodnocení vesnice roku, ve které jsme, myslím, uspěli velice dobře, tak se bavíme a těšíme se z toho. Dnešní akce byla nádherná a myslím si, že mi to připomnělo loňský rok, kdy jsme my se zúčastnili vesnice roku a byli jsme třetí. Takže gratuluji obci Úvalno, držím palce do celostátního kola. Je to tady moc krásné a výjimečné. Co říkám na dnešní akci? Dostali jsme se do vesnice, která si zaslouží titul vesnice roku. Zcela určitě a držím jim palce v republikovém kole. Předávat budeme oranžovou stuhu za spolupráci obce a zemědělského subjektu a tuto oranžovou stuhu získává obec Holasovice. Zelenou stuhu, která je za péči o zeleň a životní prostředí, a tuto zelenou stuhu získává obec Hoclavice. Takže bílá stuha za činnost mládeže putuje v letošním roce do obce Melč. Modrá stuha je stuha za společenský život. V Moravskoslezském kraji si převezmou zástupci obce Hrádek. Třetí místo v krajském kole soutěže získává obec Stonava. A druhé místo v krajském kole soutěže vesnice roku získává obec Bolatice. Takže oficiálně zlatou stuhu za vítězství v krajském kole a titul vesnice Moravskoslezského kraje roku 2018 získává obec Úvalno. Vítám jak pana starostu, tak také pana místostarostu. Co říct na závěr? My si to užíváme, že Uvalňáci? Užíváme si to. Takže děkujeme za to ocenění a držte nám palce v celostátním kole. Děkuji. Poděkování a obdiv patří všem obcím, které se v čele svých starostů a zastupitelů rozhodly soutěže zúčastnit
a ukázali, že každá vesnice je něčím originální, něčím vyniká, něčím se může pyšnit. Na úvalenského starostu se svými občany teď čeká další neznámá. Účast v celostátní soutěži Vesnice roku. Z Úvalna Lenka Gorčicová.